Čego, čau, všechny moc zdravím. Já bych se s váma chtěl podělit o to, co jsem před chvilkou zažil. Ale daboval jsem film, který se jmenoval Silent Night a hlavně šlo o ten příběh. A tím, jak mám dva malý syny, tak vlastně ta moje role tam měl tři syny. A když se vlastně na konci loučili, že normálně jsem si opět uvědomil, já si to uvědomuju často, ale chtěl bych to říct těm, co si to neuvědomují často. Nikdy nevíme, jaký den bude poslední. Nikdy nevíme, kdy bude náš poslední den v tomhle těle na téhle planetě. Pojďme se mít rádi věci a lidi kolem sebe a všechno, co je živý a neživý, prostě si to užívat. Protože ten poslední den, kdybychom věděli, že to přichází, bude tak strašně těžké, protože opustit a vidět, jak nás opouští ty nejmilovanější,